není skutečný. Je to jen odraz. Strávil si roky tím, že se snažil napravovat vnější věci. Honil se za úspěchem. Snažil se ovládat okolnosti a vynakládal si stále větší úsilí, ale zdá se, že se nic trvale nemění. Důvodem je to, že se díváš špatným směrem. Skutečnost není stroj, který ovládáš. Realita je zrcadlo, které tiše odráží to, co považuješ za pravdu o sobě a o světě. Není to to, co chceš, ale to, čím jsi. A pokud se obraz před zrcadlem nezměnil, odraz se nikdy nezmění. Místo toho, abys změnil hlas, který ho vytváří, snažíš se manipulovat s ozvěnou. Co když je vše, co vidíš kolem sebe, jen cyklus, opakující se smyčka zpětné vazby, která začíná a končí v tobě? Není to teorie ani metafora. Je to princip. A až to pochopíš, nic ve tvém životě už nebude vypadat jako dřív. Většina lidí si myslí, že realita je objektivní, že je to něco mimo ně v jejich okolí, něco, co nemohou ovládat. Věří, že život je jen řada vnějších událostí, na které musí reagovat. Ztráta práce tady, složitý vztah tam, série smůly, kterou nedokážou přesně vysvětlit. Ale právě představa, že realita je pevná struktura, ve které se musíme zorientovat, je důvodem, proč se mnoho lidí cítí bezmocní, uvěznění nebo odtržení. Protože realita je mnohem konfrontačnější a mnohem osvobozující. Realita není vnější, je odrazová. Neodráží svět. Odráží vás, vaše přesvědčení, váš obraz sebe sama, vaše očekávání, váš emocionální stav. Princip zrcadla vás učí, že vše, co vidíte venku, je zpětná vazba vycházející z toho, co držíte uvnitř. Realita neodráží vaše vědomé touhy ani přechodné myšlenky. Odráží základní příběhy, které si opakovaně vyprávíte, i když si toho nejste vědomi, zejména když si toho nejste vědomi. Říkáte, že chcete lásku, ale hluboko uvnitř nevěříte, že si ji zasloužíte. Zrcadlo neodráží to, co chcete. Odráží to, co očekáváte. Proto místo lásky zažíváte opuštění, nestálost, odmítnutí. Říkáte, že chcete hojnost, ale vaše identita je stále obklopena bojem, vinou a nedostatkem. Proto život odráží totéž. Život vás netrestá, ale poslouchá vás. Realita je věrným služebníkem vašeho vnitřního světa. Na život nereagujete, vy ho vytváříte. Tento princip je konfrontační, protože odstraňuje schopnost obviňovat okolnosti. Vrací vám odpovědnost do rukou, nikoli jako vinu, ale jako sílu. Protože pokud váš vnitřní stav utváří váš vnější život, pak se nikdy skutečně neocitnete v slepé uličce. Jen jste se zachytili v zrcadle, které jste ještě nevyčistili. A v okamžiku, kdy začnete měnit obraz před zrcadlem, musí se odraz přizpůsobit. To není filozofie, to je fyzika. Vědomí předchází formě. Většina lidí nikdy nezpochybňuje příběhy o tom, kým jsou, které zdědili. Chodí po světě s identitami naprogramovanými rodiči, učiteli, traumaty, médii a společností. A pak se diví, proč život pokračuje stejně bolestivě. Zrcadlo se nehádá, nesoudí, říká jen, ať je to tak, ukaž mu chaos, dá ti ho ještě víc, ukaž mu pochybnosti, najdeš nekonečné důvody, proč o sobě pochybovat. Ale ukaž mu jasnost, sílu a hodnotu a odraz se bude muset změnit. Existuje důvod, proč se proměna cítí jako válka. Neměníš jenom své zvyky. Ničíš identitu, která tvořila tvůj starý život. Záměrně měníš programování desítek let. Stojíš před zrcadlem a říkáš, tohle je ten člověk, kterým chci právě teď být. I když venku tomu ještě nic neodpovídá. A zrcadlo poslouchá. Možná se to nezmění přes noc, ale naslouchá. Protože na rozdíl od lidí životu nezáleží na tom, co říkáte. Naslouchá tomu, čemu věříte, co cítíte, čeho se držíte. Některá učení jsou příliš hluboká, příliš syrová, příliš otřásající, než aby je bylo možné zde sdílet. Je tu tichá síla, která přichází s konečným přijetím toho, že nejsi odkázán na milost reality. Ty ji živíš. Každá víra je tah štětcem. Každá identita je filtr. A dokud nezměníš ten vnitřní filtr, život bude stále znovu a znovu odrážet stejnou zkušenost. Jen v různých šatech, ale s tím samým ponaučením.
Princip zrcadla od vás nechce jenom to, abyste měli větší sny. Chce, abyste byli tou verzí sebe sama, která v tom snu již žije. Protože když změníte to, kým jste, životu nezbývá jiná možnost, než vás dohnat. Nejstřízlivější pravdou o zrcadle reality je toto. Nemá žádnou volbu. Nesoudí vás. Neodměňuje vás za to, že jste dobří, ani vás netrestá za to, že jste špatní. Je jí jedno, jak moc se snažíte, jak moc něco chcete, nebo jak dlouho trpíte. Zrcadlo nefunguje na základě spravedlnosti nebo morálky. Odráží pouze to, co se mu dostane před oči. Pokud je ten obraz pokřivený, roztříštěný, založený na strachu nebo omezeních, odraz bude takový samý. Ne proto, že by život byl nemilosrdný, ale proto, že zrcadlo nemá žádný program. Pouze poslouchá. Můžete si přát mír, lásku, úspěch, ale pokud vaše identita říká jsem bezcenný, vždy mě přehlížejí, nebo život je těžký, zrcadlo vám bude i nadále ukazovat podmínky, které tyto výroky potvrzují. Ne proto, že by svět byl proti vám, ale proto, že to jsou data, která do něj vkládáte. Většina lidí v tomto bodě upadne do pasti. Ústy něco přesností. Zrcadlo neodráží touhu, odráží víru. Proto povrchní pozitivní slova obvykle zůstávají bez účinku. Můžete si opakovat, celý den žiji v hojnosti. Ale pokud je vaše tělo napjaté strachem, pokud je váš nervový systém stále připraven na nedostatek, pokud je vaše identita stále svázána s vaší minulostí, která musela neustále bojovat, pak na to zrcadlo reaguje. Nejde o to, co říkáte, když se snažíte něco manifestovat. Jde o to, kým jste, když se nesnažíte. To je skutečný signál. To je signál, na který se zrcadlo zaměřuje. Proto, když ve svém životě vidíte opakující se vzorce, neberte je osobně. Berte je jako vodítko. Pokud každý vztah končí stejným způsobem, pokud vám peníze vždy proklouznou mezi prsty, pokud se příležitosti zdají nedosažitelné, není to náhoda, je to zpětná vazba, zrcadlo vás netrestá. Ukazuje vám, kde váš vnitřní scénář stále běží na autopilota. A když přestanete s odrazem bojovat a začnete ho dešifrovat, získáte něco, čeho většina lidí nikdy nedosáhne. Suverenitu. Protože pokud zrcadlo nemá žádný program, znamená to, že to vy držíte štětec. Vy jste umělec, spisovatel, scenárista. Nejde o to, jak reagují činy druhých, počasí nebo globální události, ale o to, jak reaguje váš vnitřní svět, jak se přizpůsobuje a co tím pádem přitahuje. A když se to změní, změní se všechno. Přestanete si přát, aby se život změnil. Přestanete čekat na ten správný okamžik, správnou osobu, správný krok. Místo toho se stanete zdrojem změny. Není vaší úlohou nutit odraz, aby se změnil. Vaším úkolem je změnit obraz, na který zrcadlo reaguje, povznést svou identitu, vyčistit čočku vnímání, která vám stále ukazuje tu samou starou scénu. A když to uděláte, zrcadlo bude odrážet vaši novou podobu. Ne proto, že by to chtělo, ne proto, že by vás milovalo, ale proto, že musí. Nemá jinou možnost. V tom spočívá síla tohoto principu. Nezaujatost. To znamená, že vám nikdo nebrání, nikdo neurčuje váš osud. Zrcadlo jen naslouchá. Jedinou otázkou je, co mu ukážete. Většina lidí stráví celý život hádáním se zrcadlem. Dívají se na svou současnou realitu, na své narušené vztahy, na prázdné bankovní účty, na každodenní stres a snaží se napravit to, co vidí, ale ani si neuvědomují, že se dívají na ozvěnu, nikoli na zdroj. V naději, že se věci nakonec urovnají, mění práci, stěhují se do jiného města, osvojují si nové návyky a opouštějí ty staré. Ale cyklus se vždy vrací. Možná ne úplně stejným způsobem, ale v podstatě jde o jinou tvář, stejnou energii, novou příležitost, stejný strach. A oni se ptají, proč se život cítí jako běh na běžeckém pásu. Vyčerpávající úsilí, žádný skutečný pokrok. Důvodem je, že jsou uvězněni v odrazu a reagují na výstup, místo aby změnili vstup. Když se rozhodujete podle toho, co vidíte v zrcadle, je už příliš pozdě. Odraz už vznikl. Je to stará zpráva. Není to realita v pohybu. Je to zpožděný výstup toho, kým jste byli v minulosti. Přesto na tom většina lidí zakládá svou identitu.
Dívají se na to, co jim zrcadlo ukazuje a říkají, to jsem já, bez peněz, osamělý, smolář, přetížený. Ale to je jako stát před zrcadlem, mračit se a čekat, až se odraz nejprve usměje. Tak to nefunguje. Nikdy to nefungovalo a nikdy fungovat nebude. Zrcadlo nevede, ale následuje. My jsme však byli vychováni k tomu, abychom věřili v pravý opak. Než uvěříme, čekáme na důkaz. Než se budeme cítit cenní, čekáme na úspěch. Než otevřeme své srdce, čekáme na lásku. A tím se vytváří začarovaný kruh. Právě tato past uvězňuje lidi v šablonách po celé roky, ba dokonce po celá desetiletí. Věří, že pokud se změní podmínky, změní se i oni. Ale zrcadlo čeká, až udělají první krok. Ne schonem, ne tvrdou prací, ale vnitřní proměnou. Žít v reakci je jemnou a silnou formou otroctví. Stanete se loutkou svého vlastního odrazu. V okamžiku, kdy pocítíte neúspěch, klesne vaše sebevědomí. V okamžiku, kdy vás někdo neschválí, se zmenšíte. V okamžiku, kdy vám život řekne ne, začnete zpochybňovat svou cestu. Co když ten odraz není konečným rozhodnutím? Co když je to jen informace, která vám sděluje, jakou energii v sobě nosíte, abyste mohli znovu volit? Protože v okamžiku, kdy přestanete reagovat, začnete znovu získávat. Začnete si uvědomovat, že ten odraz nevnímáte jako soudce. Je to zrcadlo. A to vám dává sílu ovlivňovat život zevnitř ven, nikoli ho ovládat. Když přestanete potřebovat, aby se zrcadlo změnilo, abyste se cítili lépe, zcela obrátíte scénář. Stáváte se příčinou, nikoli následkem. A právě tehdy život začne měknout, protože už se nebráníte ozvěně. Právě v tom spočívá průlom. Zrcadlo nemá paměť. Nezajímá ho, co se stalo ve vaší minulosti. Nezajímá ho, kde jste selhali. Nezajímá ho, jak dlouho jste uvízli na mrtvém bodě. V okamžiku, kdy změníte obraz, který mu ukazujete, začne se měnit i odraz. Ne okamžitě, ale nevyhnutelně. Protože když se změní signál, musí se tomu přizpůsobit i výstup. Není to nic osobního, je to princip. Otázka tedy zní, jste připraveni přestat reagovat na to, co již bylo vytvořeno? Jste připraveni přestat hrát roli někoho, přebudovávají své přesvědčení. A pak se nic neděje. Ubíhají dny, týdny, stejné problémy přetrvávají, stejný nedostatek na ně hledí. Tak začnou o procesu pochybovat. Možná to nefunguje. Možná bych neměl mít víc. Ale pravda je mnohem jednodušší a mnohem silnější. Realita vždy přichází se zpožděním. To, co vidíte ve svém vnějším světě, není nikdy okamžitým odrazem. Je to zpožděná reakce, podobně jako světlo vzdálené hvězdy, které trvá roky, než dorazí na Zemi. Vaše současná situace je odrazem toho, kým jste, ne toho, kým budete. A pokud toto zpoždění nepochopíte, sabotujete svou transformaci těsně předtím, než je nový odraz připraven přijít. Ve vaší mysli se proměna odehrává okamžitě. Právě teď můžete zavřít oči a představit si sebe jako klidného, sebevědomého a v hojnosti. Můžete cítit emoce života, který si přejete. A v tu chvíli je to skutečnost. Fyzická realita se však nepohybuje rychlostí myšlenky. Je hustší, pomalejší, podléhá pravidlům času a prostoru. To, že jste změnili svůj vnitřní stav, neznamená, že se život může přes noc přeskupit. Zrcadlo se znovu nastavuje. A pokud proces přerušíte tím, že se vrátíte k pochybnostem, netrpělivosti nebo nedůvěře, resetujete signál a odložíte nový odraz. Proto víra není výbuch inspirace. Je to praxe, závazek udržovat frekvenci vaší nové identity, než uvidíte důkaz, protože důkaz přijde, vždy přijde. Zrcadlo nezapomíná. Vyžaduje však důslednost, ne dokonalost, ne slepou pozitivitu, jen stálý návrat k obrazu, který jste si zvolili zhmotnit. A ano, budou chvíle, kdy vás život prověří. Okamžiky, kdy se nic nemění, kdy se odraz jeví stejný jako stará realita. To je okamžik, kdy většina lidí vzdává. Myslí si, že je zrcadlo ignoruje, ale ve skutečnosti se zrcadlo jen snaží dohnat. A ironicky, obvykle hned po tom zlomu, když zůstaneš věrný změně, se věci začnou hýbat.
Není to náhoda, je to soulad. Když zasadíte semínko, nevykopáváte ho druhý den ráno, abyste zkontrolovali, zda vyrostlo. Zaléváte ho, hnojíte ho, dáváte mu čas. I když nevidíte, jak se pod zemí tvoří kořeny, realita funguje stejně. Pokud nejste ochotní pokračovat v odrážení nového obrazu bez okamžitého potvrzení, znamená to, že nejste připraveni zrcadlo nasměrovat. Stále čekáte, až vás zrcadlo nasměruje. Proto si příště, až budete mít pocit, že se nic neděje, zapamatujte, zrcadlo vás neignoruje. Aktualizuje se. Frekvence, kterou dnes držíte, se stane odrazem, s nímž se setkáte zítra, příští týden, příští měsíc. Nezaměňujte zpoždění za neúspěch. Nezaměňujte ticho za neexistenci. Realita vás netrestá, připravuje vás. Jediné, na co musíte čekat, je vaše vlastní důslednost. Protože když vnitřní změna trvá dostatečně dlouho, realitě nezbývá nic jiného, než ji dohnat. Ne proto, že byste to vynutili, ani proto, že byste si to zasloužili, ale proto, že tak zrcadla fungují. Zrcadla se nebrání, odrážejí. Musíte jen dát zrcadlům čas, aby přetvořila svět kolem vaší nové identity. Vaše pozornost je měnná a pokaždé, když ji utratíte, hlasujete pro verzi reality, kterou přijímáte. Většina lidí si neuvědomuje, že zrcadlo živí každou vteřinu dne. Nejen svými myšlenkami, ale i emocionální vahou, která za nimi stojí. Váš život netvoří náhodné myšlenky. Jsou to ty opakované, nabité, které si zkoušíte znovu a znovu, dokud se neprokopou pod povrch a nestanou se vaší identitou. Proto lidé, kteří si neustále stěžují, najdou vždycky víc věcí, na které si stěžovat. Proč ti, kdo se soustředí na nedostatky, vypadají, že neustále bojují, ať se snaží napravit situaci sebevíc? Nejsou prokletí, jsou důslední. A zrcadlo je poslušné. Odráží nejen to, na co se soustředíte, ale i to, jak se přitom cítíte. Vaše realita není pasivním obrazem. Je to algoritmus, který chytře odráží dominantní frekvenci, kterou vysíláte prostřednictvím svých emocí a pozornosti. Když se soustředíte na to, co chybí, co je nespravedlivé, co je pokazené, říkáte zrcadlu, toto je moje realita. A zrcadlo odpoví, rozumím. A tady je ještě něco. Ne proto, že byste si to zasloužili. Ne proto, že máte smůlu, ale proto, že jste emocionálně naladěni na to, abyste to přijímali. Zrcadlo je nestranné, ale není vaším bodem zaměření. Vaším bodem zaměření je čočka s vysokým rozlišením, která zřetelně zobrazuje a dodává energii všemu, na co ji nasměrujete. Ať už je to vděčnost nebo strach, radost nebo stres, zrcadlo nerozhoduje. Jen to zesiluje. A buďme upřímní, je velmi snadné sklouznout k výchozímu bodu zájmu, kontrolovat si notifikace hned po probuzení, bezmyšlenkovitě listovat životy ostatních a opakovat své obavy jako rituál. Společnost činí rozptýlení normou. Stížností dělá měnu a ze stresu symbol hodnoty. Kdybyste však pochopili sílu svého zaměření, chránili byste ho jako posvátné místo. Přestali byste věnovat pozornost věcem, o které nestojíte. Uvědomili byste si, že si stěžování je jen rituál v přestrojení. Proto změna života nespočívá jen v tom, že budete říkat pozitivní slova nebo psát deník jednou týdně. Jde o to, abyste si přecvičili své soustředění, zachytili okamžiky, čeho se bojíte, vysíláte nový signál a zrcadlo poslouchá. Existuje však jeden nuanc, který většina lidí přehlíží. Zrcadlo neodráží vaše momentální výbuchy, ale váš základní stav. Pokud strávíte dalších 23 hodin nácvikem boje, nezareaguje na těch 5 minut, které věnujete vizualizaci hojnosti. Nejde o to být dokonalý. Jde o konzistenci, emocionální konzistenci. Protože právě to vytváří nový vzorec. To je to, co začíná měnit odraz. Proto až se příště ocitnete v situaci, kdy se zaseknete na tom, že něco nefunguje a dostanete se do bludného kruhu, zeptejte se. Je to signál, na který chci, aby se zrcadlo zaměřilo. Pokud ne, zastavte se, změňte směr a vyberte si znovu. Ne proto, že byste ignorovali realitu, ale proto, že jste se rozhodli utvářet to, co bude dál. Realita není neměnná, je formovatelná. Neposlouchá vaše naděje, ale vaše zvyky v zaměření.
A když začnete toto zaměření vědomě řídit, když přestanete dovolit svým myšlenkám, aby se pohybovaly na automatickém pilotu poháněném strachem, přestanete být pouhým divákem. Stanete se programátorem. Skutečná změna začíná právě zde. Ne násilím, ne manipulací, ale tichým a silným posunem pozornosti. Soustředěná emocionální pozornost je jazyk, kterému zrcadlo rozumí nejlépe. A vy s ním mluvíte celý den. Jediná otázka zní, co mu říkáte, aby odráželo. Vše, co chcete ve svém životě změnit, pramení z jediného místa. Z obrazu, který máte o sobě. Ne obrazu, který ukazujete světu, ale obrazu, který šeptá za oponou. Obrazu, který vypráví vaše myšlenky, když jste v tichu a pochybnostech sami. Ten obraz, tedy vaše vnímání sebe sama, je šablonou, kterou odráží zrcadlo reality. A dokud se ten obraz nezmění, nic jiného se nezmění. Můžete pracovat více, snít déle, honit se za více cíli. Ale pokud váš vnitřní hlas stále říká, nejsem dost dobrý, zrcadlo vám bude i nadále ukazovat svět, který to potvrzuje. Většina lidí si neuvědomuje, že jejich identita je koláž složená z útržků starých přesvědčení, dětství, společnosti, minulých traumat a názorů lidí, kteří sami nevědí, kým jsou. Časem si tyto kousky oblékáte jako kostým, až je začnete vnímat jako součást sebe sama. Zapomenete, že jste si je vybrali vy sami. Ještě horší je, že zapomenete, že si je můžete vybrat znovu, ale můžete. Právě v tom spočívá dar tohoto procesu. Obraz není neměnný. Je vybírán, opakován, upevňován a poté odrážen. Chcete-li změnit odraz, musíte obraz znovu vybudovat. Musíte se vědomně a záměrně rozhodnout, kým budete. Ne na základě minulosti, ne na základě současných podmínek, ale na základě verze sebe sama, která již žije ve skutečnosti, kterou si přejete. Ta verze vás již existuje, jen se ještě nechováte jako ona. Tak začněte odtud. Jak vypadá vaše ideální realita? Ne v neurčitých pojmech. Buďte konkrétní. Kdo jste v té verzi svého života? Jak se chováte? Jak reagujete na výzvy? Jaké máte myšlenky? Podle jakých hodnot žijete? Jakou energii vnášíte do místnosti? Zavřete oči a seznamte se s tou verzí. Uvidíte ji, uslyšíte ji, pocítíte ji. To je obraz, který zrcadlo potřebuje. Ne beznadějné přání, ale pevná identita. Identita, které jste se zasvětili ještě předtím, než se objevil jakýkoliv důkaz. Jakmile si tuto verzi v mysli oživíte, vyjádřete ji slovy. Nevytvářejte prázdná hesla, ale pozitivní výroky, které jsou prohlášeními o identitě. Ne doufám, že budu úspěšný, ale jsem silný tvůrce. Věřím si, kráčím s jasností a cílem. A neomezujte se jen na jejich vyslovení. Prociťte je, nacvičujte je, vtiskněte je do svého nervového systému, dokud nebudou znít přirozeněji než staré lži. Vaše podvědomí nereaguje na logiku, ale na opakování. Ale nespokojte se jen s pozitivními výroky. Vnitřně si je osvojte. Každý den se ptejte sami sebe. Co by v této situaci udělala moje současná já? Podlehla by pochybnostem a ustoupila? Nebo by důvěřovala procesu? Trápila by se tím, jak věci vypadají? Nebo by šla dál s vědomím, že jí zrcadlo zachytilo? Každé rozhodnutí, které učiníte, když přijmete tuto novou identitu, je signálem. Signál, který říká, tohle jsem teď já. A zrcadlo nejprve pomalu, pak náhle začne naslouchat. Nehrajete roli. Vzpomínáte si, svlékáte svou podmíněnou identitu a vstupujete do pravdy, která pod ní čeká. A nejde o to být dokonalý. Jde o to být skutečný. Žít jako nejjasnější podoba člověka, kterým jste se rozhodli být. Ne jako ten, kým jste byli naprogramováni, abyste zůstali. Takto se zrcadlo mění. Ne násilím, ale frekvencí. Ne prosbami o lepší odraz. Tím, že se stanete osobou, které se odraz nemůže ubránit. A až se tento nový obraz stane vaším výchozím stavem, nikoli výsledkem vašeho úsilí, svět kolem vás se přetvoří. Ne proto, že o to žádáte, ale proto, že jste s ním v souladu. V tom spočívá skrytá síla přetvoření obrazu. Zrcadlo není cílem.
je pouze zpětnou vazbou. Skutečná proměna začíná a končí u vás. Téměř každý uvízl ve stejném nevědomém cyklu. Dívají se na život, reagují na to, co vidí a nechávají tuto reakci určovat své myšlení, pocity a chování. Něco se pokazí, vstoupí do spirály. Někdo se nejsem dost dobrý. Nikdy se neposunu dál. Život je proti mně. Tyto přesvědčení utvářejí váš vnitřní obraz. A tento obraz se stává signálem, který zrcadlo promítá do vašeho života. Takto cyklus pokračuje. Vaše reakce produkují stále stejné výsledky a zrcadlo je znovu a znovu poslouchá. Je to dokonalá past, protože to zní logicky. Reagujete pouze na realitu. Že ano? Omyl. Reagujete na to, co vytvořila vaše dřívější podoba. Zrcadlo vám neukazuje realitu. Ukazuje vám to, co je vám známé. A bude to ukazovat tak dlouho, dokud nepřestanete hrát tu samou roli znovu a znovu. Ale právě v tom spočívá proměna, která mění vše. Vědomí tvůrci obrací cyklus zrcadla. Nečekají, až jim odraz řekne, jak se mají cítit. Rozhodnou se, kým jsou, ještě než jim to zrcadlo ukáže. Vyberou si obraz bez ohledu na to, co se právě odráží. A protože zrcadlo nemá jinou možnost, než sledovat tento obraz, realita se začne ohýbat. Nejprve pomalu, pak zřetelně, nakonec nepopiratelně. Když obrátíte vzorec, pořadí je následující. Nejprve identita, pak energie, poté čin a nakonec odraz. Probudíte se a řeknete, to jsem já. A svou energii uvedete do souladu s touto skutečností. Cítíte to. Jednáte podle toho. A nedíváte se do zrcadla pro potvrzení. Věříte, že odraz je na cestě, i když ještě nepřišel. A čím více jste v souladu se signálem, tím rychleji se zpětná vazba mění. Tak začíná mistrovství. Ne ovládáním vnějšího světa, ale zdokonalováním zdroje signálu. A tím zdrojem jste vždy vy. Ne vaše podmínky, ne vaše minulost, ne vaše okolí, pouze vy. A když začnete od tohoto bodu, hra se zcela změní. Přestanete honit odrazy, začnete je vytvářet. Budou chvíle, kdy se vás stará realita bude snažit stáhnout zpět. Zrcadlo vás svádí, abyste uvěřili, že se nic nezměnilo. Pokud však i přes tento odpor udržíte nový obraz, přerušíte cyklus. Narušíte algoritmus, svým záměrem vypnete autopilota. A zrcadlo se musí změnit. Ne proto, že jste výjimeční, ale protože jste konečně správně uplatnili pravidla. Obrátit cyklus zrcadla neznamená chovat se, jako by bylo vše v pořádku, i když tomu tak není. Neznamená to duchovní útěk ani toxickou pozitivitu. Znamená to držet se hlubší pravdy, i když povrch ještě nedozrál. Znamená to rozhodnout se, kým jste, a pak dovolit světu, aby se kolem tohoto rozhodnutí přeskupil. A tak se stane. Ne vždy hned, ale nakonec vždy. Protože když se obraz změní, zrcadlo ho musí následovat. To není naděje. To je zákon. Na cestě přijde okamžik, kdy se ve vás něco změní. Ne proto, že se změnily vaše podmínky, ne proto, že jste dostali, co jste chtěli, ale proto, že jste si uvědomili, že už vás čekání unavuje. Přestanete čekat, až vás odraz dožene, než prohlásíte, kým jste. Přestanete se smířit s pochybnostmi. Přestanete žádat o povolení, abyste se cítili silní, spokojení a cenění. Právě v tom okamžiku do něj vstoupíte ještě předtím, než se odraz dostaví. A ten okamžik změní všechno. Většina lidí odkládá svou identitu. Říkají si, až budu mít peníze, budu se cítit v bezpečí. Až potkám toho pravého, budu si věřit. Až se můj život konečně dá do pořádku, budu v klidu. Ale zrcadlo nefunguje s budoucím časem. Neříká, až to získáš, budeš to cítit. Říká, až to budeš cítit, získáš to. Není to proto, že by pocit nějakým zázrakem vytvářel výsledky, ale proto, že pocit je důkazem souladu. A soulad je frekvence, na kterou zrcadlo reaguje. Žít v tom odrazu ještě předtím, než se ten odraz objeví, neznamená předstírat. Znamená to ten pocit si osvojit. Znamená to zvolit si, že budete ve svém těle cítit energii reality, kterou si přejete, jako by ta realita už tady byla. Nečekáte, až se svět změní. Chováte se, jako by se svět už změnil. Začínáte den s postojem, tónem hlasu, rytmem a klidem člověka, který ví, že se již tou osobou stává.
Jednáte z víry, ne ze strachu, z vnitřní reality, ne z vnějších důkazů. A tato změna mění to, jak se k vám život chová. Lidé na vás začínají reagovat jinak. Příležitosti se začínají objevovat, aniž byste za nimi museli běhat. S nepříjemnostmi se vyrovnáváte s klidem, jaký jste dříve neměli, protože váš vnitřní svět již není diktován dočasnými vnějšími jevy. Přešli jste z fáze reakce do fáze tvorby, ne proto, že by vše bylo dokonalé, ale proto, že jste konečně přestali spojovat svou identitu s tím, co se právě teď jeví. Není to snadné. Budou dny, kdy vám stará historie bude stále šeptat do ucha. Stále budete pociťovat touhu, hledat potvrzení ve vnějším světě. Ale toto je zkouška. Dokážete si udržet nový obraz, i když ho venku zatím nic nepodporuje. Dokážete žít jako budoucí verze sebe sama, než se k tomu dostane zrcadlo? Tady je ta hranice. Toto je místo, kde staré já umírá a nové se rodí. Nejde o to, že byste ignorovali realitu. Jde o to, že se přepisujete zevnitř ven. Není to naivita, když se chováte, jako by váš život už byl v harmonii. Jste disciplinovaní. Jste odvážní. Už nedovolíte, aby zrcadlo určovalo vaši situaci. Ukazujete zrcadlu, koho má odrážet. Nečekáte, až život řekne ano. Právě teď říkáte ano sami sobě a věříte, že se odraz časem přizpůsobí. Pokaždé, když se rozhodnete kráčet jako ta verze, kterou chcete být, překlenujete propast mezi vizí a realitou. Zkracujete zpoždění. Synchronizujete signál. A nakonec se odraz objeví. Ne proto, že jste to vynutili, ale proto, že jste se nakonec stali někým, koho může odrážet. Přestali jste hrát na malém hřišti. Přestali jste opakovat historii. Přestali jste žít tak, jako by vaše minulost byla vaší osobností. To je život v odrazu ještě předtím, než se odraz objeví. Udržovat frekvenci tak důsledně, že světu nezbývá jiná možnost, než vás dohnat. Ne v teorii, ne jednoho dne, ale teď, tiše, odvážně, každý den. Protože když se změní vaše identita, vaší realitě nezbývá nic jiného, než se změnit také. Ne v jediném okamžiku, ale nepopiratelně. A od toho okamžiku přestanete zkoušet změnit zrcadlo. Začnete s ním tančit. Po celou tu dobu nebylo zrcadlo rozbité, nebylo vadné, nebylo pozdě, jen odráželo to, co si mu nevědomky ukazoval. Vzory, které si opakoval, energii, kterou si vyzařoval, přesvědčení, která si měl, když se nikdo nedíval. A teď, když ho vidíš takového, jaký je, zbývá jediná otázka. Jaký obraz mu budeš ukazovat odteď? Tuto pravdu už nemůžeš ignorovat. Ne teď. Ne po tom všem, co jsi odhalil. Nemůžeš se vrátit k víře, že život je náhodný, že boj je osud a že změna je jen štěstí v přestrojení. Protože hluboko uvnitř chápeš něco, co většina lidí nikdy nepochopí. Život se ti neděje. Děje se skrze tebe. Zrcadlo není tvým pánem. Je tvou zpětnou vazbou. A když to přijmeš, přestaneš být obětí odrazu a začneš být jeho tvůrcem. Ale vlastnit znamená nést odpovědnost. Už žádné obviňování okolností, už žádné čekání na znamení, už žádné opakování svých limitů, jako by byly součástí DNA. Zrcadlo čeká. A je mu jedno, jak dlouho už jste uvízli. Je mu jedno, čeho jste nedosáhli. Je mu jedno, jak hlasitá se stala vaše nejistota. V okamžiku, kdy budete odrážet nový obraz, konzistentně, emocionálně a bez lítosti, se všechno změní. Ne z milosrdenství, ale kvůli zákonu. Nepřišli jste sem, abyste honili výsledky. Přišli jste sem, abyste si vybrali svou identitu. To je to, co obrací zrcadlo. To je to, co spouští řetězovou reakci. Váš nový život nezačne, když se něco změní ve vašem vnějším světě. Začne, když se něco změní ve vašem nitru. Když řeknete, teď jsem to já. A když se vaše činy, emoce a zaměření sladí s tímto rozhodnutím. I když se odraz ještě nestihl projevit. A pokud jste se dostali až sem, je to proto, že jste připraveni. Jste připraveni přestat pozorovat a začít odrážet. Jste připraveni přestat reagovat a začít zhmotňovat. Jste připraveni přestat hledat důkazy ve starém odrazu a začít žít nový odraz ještě předtím, než se zjeví. Není to duchovní přehánění.
Je to kvantová harmonie. Je prastará, je univerzální a nyní je připravena k vašemu použití. Ale pravdou je, že to, co jsme v tomto videu probrali, jsou jen povrchní informace. Je toho víc. Některé věci nebyly stvořeny k tomu, aby zůstaly navždy veřejně dostupné. Toto je váš okamžik. Není to metafora, není to morální kázání. Je to skutečný přechod od odrazu k projekci. Od reakce k tvořivosti, od toho, kým jste, k tomu, kým se rozhodnete být, a to od tohoto okamžiku. Bude to snadné? Ne. Ale bude to stát za to. Protože jakmile se zrcadlo začne přizpůsobovat vaší nové frekvenci, život začne vypadat jinak. Lidé se k vám chovají jinak. Obtíže se mění v příležitosti. Zpoždění se mění v načasování. A uvědomíte si, že jste vykročili směrem k verzi sebe sama, o které jste kdysi mysleli, že je nedosažitelná. Nesplňujete sen. Vzpomínáte si na něj. Zhmotňujete ho. Jste v souladu s budoucností, která vždy čekala, až si ji osvojíte. A teď jste připraveni. Ne proto, že je všechno dokonalé, ale protože jste konečně pochopili, že zrcadlo nikdy nemělo kontrolu. Kontrola byla ve vašich rukou. Vy máte kontrolu. Pokud si z toho něco odnesete, ať je to právě tohle. Princip zrcadla není jenom filozofií, je to způsob života. Svět nereaguje na to, co chcete. Reaguje na to, čím jste. Vyberte si tedy moudře, jasně a hlavně vědomně, protože odraz přichází. Vždy přichází. Pokud vás toto video oslovilo, dejte nám vědět v komentáři. Rozumím. Nejlepší nabídky z oblíbených restaurací a pro nováčky. Doprava